mám tady další lékačku pro pekla a tentokrát pustím na YouTube sirény a porcení auto a budu mě vyležit hoři a ještě ho poliju studenou vodou, aby jsem se fakt hoři. Takže nemá to a doufám to vydat, doufám, že tě nemělo nevybavne. Vy náhodou byte. Ale fakt hoří. Pozdrav. Pozdrav. Nikuš. Já si nemůžel. Pokud se vám videa líbila, zanechte like, dejte odběr, napište komentář a běžte prosím do prdele. Děkujeme.